Máte závratě? Špatně slyšíte? Může to být způsobeno špatným čištěním uší. Ale buďte opatrní. Použitím vatových tyčinek si ušní mas pouze zatlačíte hlouběji do ucha a můžete si poškodit bubínek. Au! Dokonce i na obalu je varování před vkládáním vatových tyčinek do ucha. Takže než budete pokračovat v používání vatových tyčinek, které vám ucho stejně nevyčistí, sáhněte po hygienické senzaci VUŠ. Dobíjecí ušní sprcha poháněná vodou, která šetrně a bezpečně zbaví vaše uši ušního mazu a ucpání. To je skvělý pocit. To je skvělé. Je to jako masáž ucha. Jste připraveni na očistu, kterou skutečně uslyšíte? Tohle je VUŠ od Black Wolf. Důkladný masážní čistič uší. Vatové tyčinky pouze zatlačí ušní mas hlouběji do ucha. Trojitý vodní paprsek VUŠ však jemně odstraňuje nahromaděný mas a vyplachuje ho. Pro uši, které jsou čistší, než jste si kdy mysleli, že je možné. Připravte se na VUŠ. Dokonalé řešení pro hygienu uší. Podívejte se, jak bezpečný a účinný je jedinečný trojitý nepřímý vodní paprsek VUŠ. Vyzkoušejte ten nejlepší způsob, jak si důkladně a šetrně vyčistit uši s přístrojem VUŠ. Zjistěte, proč jsou zákazníci ze sprchy VUŠ tak nadšení. Připravte se na VUŠ od Black Wolf. Ucpané uši? Ušní mas na sluchátkách? Špatně slyšíte? Čistíme si celé tělo? Tak proč zanedbáváme uši? Rozhodně je teď čas na čištění uší. Ale ušetřete si dlouhé čekání u lékaře, experimentováním s ušními svíčkami a zatlačováním nečistoty ještě hlouběji vatovými tyčinkami. Vymijte je s VUŠ od Black Wolf.